Čauky mňouky na zdraví lidi, zdraví vás Inadeb a vítám vás u, vlastně to měl být původně unboxing, ale nějak se to zvrtlo, takže je to vlastně jenom review, takže tím pádem hlasování tím pádem už je uzavřený, takže ať si tam na Instač dáváte, jaký chcete středíčka, čemu chcete, tak už je to stejně jedno, protože už se rozhodlo. A je to teda ten sen šedej, což se mi líbí úplně super na tom, je prostě taková barva jak z 96. z původního DualShocku. Jako kabel teda šíleně dlouhý, myslela jsem taky, že to bude věčný, tak to rovnou vyzkoušíme. Ale ergonomicky říkám, je to fakt úplně superový. I když říkám, velikostně to vypadá pomalu hnedle stejně, ale jako vypadá to jako, že líp i tej tlačítka, prostě je to takový pohodlnější, že to prostě nesklouzává, že to prostě pak jako drží v tej ruce. Ale vibrace ty se zatím pořádně nedej ještě zjistit, dokud to tam nezapojíme, ne? Doufám, že to hned pozná, jenom tady s tím budu jak s hadem teďko. Protože ten se káv fakt šílený. No, no, normální konektor, co bysme taky chtěl. Tak. Mám to tam, zapínám. No, tak se zdá, že se to ještě nějak synchronizovalo, což je zvláštní. A, jasně, musím to držet díl. A, už to jde, už nám to běhá. A teď na čem pak to vyzkouším? Vlastně, že ne vypnout. Jak to, že to jde jenom, když jsem tady? Restartuje to. No, tak já to tady na chvilku vypnu, doufám, že se mi tady nezapne televize. To by nebylo zrovna dvakrát hezký. I když jako, na co bych tam koukala, prosím vás, že se bojím, že se zapne televize. Je! Zapni to, ty vogo, zapni to! Toho si nevšímejte, vůbec si ničeho nevšímejte. Jenom... Nějak, jo počkat, tak to zapni tím starým boha jeho, nebo něco hlavně udělej, prosím tě. Teď se to zrovna nechce přepnout. No, mohlo to být krapet rychle, že jo? Teď tady ještě bude takový to pravý koumání, jak na to. Asi v nastavení by to mělo normál bejt. No, moc nabitý to teda nemám. Jo, nastavení. Jo, zařízení. Ovladače, ano. Ale už to jde, už to fachá. A teď já jenom vůbec nevím, na čem to vyzkoušet. Tak, co ty tady? Já to zkusím na Need for Speed Heat. To jsme tady třeba za prvý neměli, já jsem tam nechtěla dávat nějakou hru, kterou prostě... Ustavně, takže tohle z toho potřebuju. Jo, má to tam ty dva vibrační motory, takže to bude určitě lepší. Ale fakt jako vlastně to hrozně tvářilo, jaký hrozně velký krám to není. A podobně nežiče. Tak jo, ale budu se vydělávat prachy 948, aha. Doufám, že nám to ty motory snad pěkně ukáže. No, proč všechno musí trvat tak dlouho vždycky? Vždycky v tuto chvíli to trvá prostě nejvíc, kdy to nejvíc potřebujete, tak se to nechce to. Ta už si dneska ráno taky zažila. Ale hoří koudel u zadku, musíte odevzat test.
A ten blbej křáp nefunguje, protože nějaký chytrák, ten novej ne, a ne furt to. Zatím teda jako žádný rozdíl extra. Jo, s tím teda pak budu hrát ten Cloud Veronica, ale říkám, to tam nebudeme dávat teďko. Nejdřív musí být recenze na Nemezis, pak musí být celý Nemezis, pak musí být Resident Evil Cloud Veronica recenze. A pak teprve může být Resident Evil Cloud Veronica vůbec. Jo, taky to má tady takový ty prostě jediný šipky, že už je to v sobě, že to není jako zvlášť. Tak jo. Ježiš, zase tohle mstu ještě. No, radši přes den. Je taky den, tak jak jinak. Ty bau, to je úplně co jiného. To fakt má člověk pocit, že jede na, že prostě šlape na plyn, že prostě jak v autě prostě normál. A tady ty vibrace sama nebyly v sobě bůh ví co, ale i tak už se je poznat, že je to prostě zná, co teprve při takovém má sama sobou ještě super úplně. Jako stejně myslím, že na zkoušku jsme nějak tak to, říkám, vy to stejně nepoznáte, dokud ten ovladač nemáte v ruce. Já jenom zkouším, jak to vybruje, protože to tady vše jak bourám. Ty jo, ono v tom vrční, to přede jak kotě. A co se stane, když to pořádně naperu? Jo, super, to je prostě jak motor, ty krásu, to já říkám, fakt, nebyla to špatná koupě, pak je to úplně do ruky padnoucí, prostě super, řekla bych. A ještě to šedý rozhled, fakt říkám, jsem fakt ráda, že to nebylo obráceně, protože červenou já fakt nemusím. A hlavně, že máš na sobě červenou mikinu, co? Černá s červenou, to mi nevadí. A počkat, ještě taková malá věc. Sice nemyslím si, že by to šlo do toho, ale když už... Můžeme to zkusit, proč ne? Ty vogo, hele, ono to možná půjde. No. Tahám, tahám. A světe, div se. Světe, začínáme se tady divit. Možná se tady děje něco velkýho. No ne tak extra velkýho, jak by se mohlo zdát, ale... No, opatrně, opatrně. No, no! Jako tak v mezích! Nejde to tak úplně, jak by to mělo jít, protože... No, tak jako moc ne, ale byla to jenom zkouška, jestli to půjde, oni stejně byste tak dobrý sám už o sobě, jak je prostě pevně šedý trácky. Tak copa. A já říkám, že to myslím, že to bude úplně skvělý v takovém Detroitu, nebo prostě říkám v takových action hrách, to prostě říkám, ty vibrace pak už budou něco. Takže to by bylo tak všechno, takže nazdar, uvidíme zase příště.